Právě k vám dorazil další Express Prahy 3. Připomeneme si v něm 137. výročí povýšení Žižkova na město. S kamerou jsme byli i u zasazení stromu pro seniory. A také vám ukážeme, jaké byly plány na asanaci Žižkova před 40 lety. Přeji vám příjemné sledování dnešního dílu. 137. výročí povýšení Žižkova na město slavila Praha 3 koncertem v kostele svatého Prokopa. Pražákovo kvarteto návštěvníkům zahrálo známé skladby. Městská část Praha 3 tradičně pořádá koncert k výročí povýšení Žižkova na město. To se stalo v roce 1881, 15. května, kdy František Josef I. povýšil Žižkov na město a dva roky předtím, 1879, povýšil Vinohrady, které jsou také z části součástí Prahy 3. V kostele svatého Prokopa zahrálo Pražákovo kvarteto, které program složilo ze skladeb hudebních velikánů 19. století. My jsme vybrali dílo Ludvíka van Beethovena, jeho druhý smicový kvartet, potom dvě česká díla, smicový kvartet z mého života od Bedřicha Smetany a potom krásné dílo Antonína Dvořáka, které je poměrně málo hráno z toho důvodu, že je to kvintet s kontrabasem. Pražákovo kvarteto letos čekají ještě koncerty například v Japonsku, Londýně, New Yorku nebo Číně. I posluchači klasické hudby z Prahy 3 se ale můžou těšit na další koncert. 2. září v památníku na Vítkově nám zahraje pan Ivan Ženatý. Slavnostní koncert Pražákova kvarteta v kostele svatého Prokopa přišlo navštívit několik desítek lidí. Lukáš Kubát, Televize Praha. Praha 3 si zavzpomínala, jak v 70. a 80. letech minulého století vypadala spodní část Žižkova. Asanace této pražské čtvrti se měla rozběhnout už před 40 lety. Vedení městské části tuto událost občanům připomíná formou výstavy fotografií a dalších dokumentů. Vedení městské části Praha 3 zahájilo výstavu k výročí asanace Žižkova. V 70. letech měla být totiž tato čtvrť téměř celá srovnána se zemí. Ze dvou plánovaných etap bourání se i díky protestujícím občanům uskutečnila pouze jedna. Celý tento proces měl za následek to, že od těch 70. let do spodního Žižkova se vůbec neinvestovalo. A až dnes napravujeme tuto křivdu, která se stala Žižkovu, bude zde během 2 let investována téměř 1 miliarda korun a věřím tomu, že už nebude takovou popelkou centra hlavního města Prahy. Vzpomínková výstava představuje desítky fotografií a dobových článků, které si návštěvníci mohou prohlédnout na několika panelech na Havlíčkově náměstí. Vzali jsme původní fotografie pana Jaroslava Kocourka, který fotografoval asanaci Žižkova. Našli jsme místa, odkud to bylo fotografováno a pan Jaroslav Kocourek sfotil z těch míst dnešní realitu. Ty věci se dějou i dneska, mají trošku jinou podobu, ale v principu jsou stejné. To znamená, že za účelem nějakého zisku, tehdy to byl ideologický zisk, dneska je to finanční zisk, se ničí kulturní dědictví a nejde jenom o ty baráky, o ty domy, o tu hmotu, ale vlastně i o tu sociální strukturu. Symbolem nedotažené asanace je dnes budova školy na Komenského náměstí, která měla být také zbourána. Bojoval za ní třeba klub Za starou Prahu, ale i samotní Žižkováci. Stavbaři si ji nakonec vybrali jako skladiště cennějšího materiálu a tak se nakonec zbourat nestihla. Desítky bezejmenných činžáků ale takové štěstí neměli. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Třetí městská část myslí na své nejstarší spoluobčany a tak se rozhodla společně s některými z nich zasadit strom. Konkrétně dlouholetý kaštan jírovec. V parku u Olšanského náměstí tak vznikne prostor do budoucna i s lavičkou, kde seniori budou moci relaxovat. U příležitosti Dne seniorů nechala městská část Praha 3 vysadit strom pro seniory. Kaštan jírovec tak našel své místo v parku u Olšanského náměstí.
Dnešní akce vysázení stromu je jedna z našich myšlenek v rámci Trojky pro seniory, kdy chceme, aby naši seniori si sami řekli, co pro ně městská část může udělat, nebo co chtějí, aby pro ně dělala. Pro seniory je pořád něco potřeba dělat a takový jako gesto, že by měli seniori svůj strom na Praze 3, se mi hrozně moc líbilo. Takže jsem požádal odbor životního prostředí, jestli by bylo možné vytipovat to správné místo, kde by právě seniori mohli mít svůj strom, aby měli takovéto důstojné místo říct, tohle je naše místo, místo seniorů Prahy 3. Musím říct, že ten strom je pro nás velice důležitý, protože je to kousek našeho mládí, středních věd a hlavně stáří, kdy si oceňujeme, že na nás někdo myslí. Jsem ráda, že tady po nás něco zůstane a budou třeba naši vnoučata nebo jiní budou říkat, tohle je strom naší babičky. Jsem ráda, že se pamatovalo na žižkovský seniory. Udělalo nám to všem radost. No tak je to pro seniory, že jo? Tak to je hezký. V průběhu června by pod novým kaštanem měla přibýt také lavička. Další akcí, kterou městská část plánuje pro seniory uspořádat, je třeba projížďka historickou tramvají centrem města. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Na náměstí Jiřího z Poděbrad proběhl festival Asie vzdálená a blízká. Tento projekt, který podporuje radnice Prahy 3, je zaměřen nejen na zvýšení povědomí o kultuře a životě v asijských zemích, ale snaží se také oslovit potenciální dárce kostní dřeně. Náměstí Jiřího z Poděbrad patřilo asijské kuchyni, kultuře a zvyklostem. Probíhá třetí ročník tradiční už dneska akce Asie vzdálená a blízká, které se vlastně účastní země, jako jsou třeba Vietnam, Mongolsko, Japonsko, Jižní Korea, i Kazachstán a další vlastně asijské země. A cílem je právě aktivní integrace, kdy se vlastně všechny komunity schází zde na náměstí, mohou ochutnávat různé gastronomické speciality, komunikovat mezi sebou. Festival nabízel nespočet pokrmů z mnoha zemí. Ochutnat jste mohli ale i zvláštnosti, jako je pražený bourec morušový nebo smažený párek v rýži. Máme tady čerstvý, křupavý, zdravý salát z mořských řas, čuka wakame, tradiční rýžové nudle pataj, dva druhy hovězího salátu, jeden lehký s rýžovýma nudlema, druhý namtok, výrazný, silný. Je to tady prima, moc dobrý jídlo. Chodíme sem každý rok a jsme spokojení. Vždycky si dokážeme vybrat více pokrmů. Dobrý jídlo, dobrý pití, je to fajn. Pro ty, co neholdují jídlu, byl zase připraven pestrý kulturní program a workshopy. Kaligrafie je čínský umělecký styl. Toto je kaligrafie, která je v podstatě psané písmo, jenom je s ozdobným nádechem. Vyžaduje plnou koncentraci. V rámci festivalu se snažili pořadatelé oslovit i případné asijské dárce kostní dřeně, protože z 25 milionů dárců na světě je jen necelé procento asijského původu. Lukáš Kubat, Televize Praha. A nejen asijská kultura dorazila na náměstí Jiřího z Poděbrad. Opět po roce se toto prostranství také proměnilo v Latinskou Ameriku. Kromě gastronomického zážitku si tu návštěvníci mohli užít i bohatý doprovodný program. Energická, plná hudby a tance. Tak by se dala vystihnout Latinská Amerika a milovníci exotických chutí a rytmů si tak díky festivalu Mercado přišli na své. Kromě toho, že Mercado samo o sobě ten název znamená v češtině trh, tak tady máme trhy, kde vlastně máme farmářské tržiště plně obsazeno Latinoameričany. Dále tady máme dalších x prodejních stánků. Z většiny to jsou Latinoameričané, kteří vaří nebo prodávají nějaké produkty nebo i řemeslné výrobky. A potom vlastně máme hudební program a taneční program, pak máme i výstavu. Mercado a Praha 3 k sobě patří už pátým rokem a letos se festival také poprvé konal dva dny po sobě. Minulý ročník už jsme cítili vlastně tu největší intenzitu toho, že celá Praha se sjížděla a chtěla sem na Jiřího z Poděbrad zažít vlastně ten den jeho americký zde na Praze, a proto jsme se rozhodli, že letos to rozdělíme vlastně do těch dvou dnů, aby to náměstí bylo takové provzdušněné a všichni si to v klidu s rodinami užili. Festival Mercado to není jen hudba a tanec, ale také jídlo a vaření. Každý rok máme takové
je svoje téma, které většinou se snažíme nějakým způsobem propagovat. A teď jsme zvolili maso, protože máme takového našeho milého prodejce a my jsme se s nimi domluvili, že bychom připravili vlastně workshop vaření. To je spousta lidí neví, jakým způsobem si upravit steak klasický argentinský. A nabídl se, že tady každý vlastně jak ve čtvrtek, tak v pátek udělají vlastně workshop vaření, jakým způsobem to připravit. Oni mají vlastně největší grill v České republice, kdy vlastně na něm připravuje, jmenuje se to tradiční paria, na kterou připravují vlastně toho hovězí. A to rozhodně není všechno. Ochutnat jste mohli třeba brazilské nebo salvádorské maso a spoustu dalších pochoutek. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Zpravodajský Express Prahy 3 je u konce. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou příště.